No, to je taková pohoda, protože tím, že člověk 38 let v tom Karlíně každý den viděl to publikum, jak teď já vás vidím. Ano. Takže peníze jsme velký neměli. Já začal vlastně svou kariéru v Karlínském divadle. Dostával jsem 15 stovek a hrál jsem Cikánský barony a Paganiniho Bola v polské krvi, těžké věci. No, ale ten potlesk, to bylo největší taková ta odměna. Ano, proč to člověk dělá? Ano, to vlastně znáte. Jo, ale já jsem právě tam na vás taky chodil, já vás v té době dobře znám, tak vy jste byl jaksi přední interpret Karlínského divadla, že jo? No tak dlouhou dobu jsem hrál první obor, takže opravdu, no já jsem měl kliku, že v Národním jsem neuspěl, Honzíku, to možná lidi taky vědí, že představte si, jako studentovi mi nabídli, abych tam doplnil pana Žítka a pana Blachuta, abych byla náhrada. A nechali mi zaspívat jedno odpoledne v Národním divadle prodanou nevěstu Jeníka, což je nesmírně těžký, opravdu těžký úkol, těžký part. No takže tam jsem neuspěl, protože v tu ránu, jak jsem viděl to publikum, prostě, a hlavně jsem měl... No ne, ale počkej, vy jste byl jo, a ne Jeník, že ho, s dovolením. No, takže naštěstí v publiku seděl Oldřich Nový, známý teda vynikající český, který byl ne ředitelem, ale šéfem Karlínského divadla. A druhý den jsem měl pozvání k řediteli do Národního divadla. Fialo, nezlobte se, ale musíte si ty šporny někde... Ale byl tady pan Oldřich Nový a má o vás zájem. Tak jsem frčel tam, předspíval jsem a zůstal jsem v Karlínském 38 let. No, a jste byl přední interpret. Ano. Ale ano. A oni asi potom, jo, to asi bylo nejenom 5 podpisů, ale i takhle, když jste někam přišel, tak to budilo určitý jaksi zájem. Honzo, já žiju z toho do dneška. Teď třeba kdekoliv je nějaký kaubojský záležitosti, nějaký ty rody a tohle, třeba teď za měsíc jedu do Šikolvýho mlýna, tam je kaubojská slavnost obrovská, takže já tam přijedu v dostavníku, sombranu, prostě lidi tam blbnou sem. No je to takový krásný pocit. Říkám, z toho nejen, že estrádiček, to vy neznáte, já jsem snad s Věrou prožil, teda procestoval snad celou republiku, včetně Slovenska. Ano. Vždycky vzal jsem harmoniku na sebe a naučil jsem se perfektně doprovázet operetní, muzikálové záležitosti. No, a projeli jsme celou tu dobu, no, takže já z toho žiju, z toho filmu pořád. No tak ale není divu, to je výjimečný film. No. A málo který je tak výrazně úspěšný, jako byl Limonádový joj. A myslím si, že je taky neopakovatelný. Ale to se samozřejmě, když jste to natáčel, tak to jste nemohl vědět, že to bude takový úspěch, že jo? No tak pan Brousil, jestli to jméno vám musím... A.M. Brousil? A.M. Brousil. Ano, profesor A.M. Brousil. Ano, byla premiéra a v Juldě, Fuldě to se promítalo, tam byla sláva. Teď jsme seděli vedle sebe, Olinka Šoberová, Květa Fialová, všichni. A teď on pogratuloval panu režisérovi a řekl, že se mu film strašně líbí. A teď se obrátil na mě, říká Fialo. No, vy budete mít těžkou pozici. Lidi si vás budou dlouho a dlouhou dobu spojovat s touto roli. Takže nečekejte nějaký, že budete točit další na tom Barandově dávě. Takže já měl kliku, že jsem první film si zahrál, možná jste to viděl, Dalibora v opeře Dalibor od Bedřicha Smetany. Tam jsem si zahrál pak ještě Labakána s Cupákem a s, no, no a poslední mě pozvali do Německa východního a hrál jsem Nichtschumann Liebling, nehraj to na mě miláčku, kde jsem hrál starostu, který miluje fotbal a nenávidí školky. Aha. Takže takovýho prostě příšel. No, já jsem... No, a jak dopadla ta Subretta? No ta Subretta, samozřejmě ta byla... Kdykoliv. No ne, ale on z ní byl vedle, tak on tam celý večer do ní asi hučel, ne, ten, co vás pozval. No, my jsme ji odvedli, protože to bylo nebezpečné. My jsme ji tam nechali. Jo, vy jste tam celý večer jako tohle šampíčko, striptease a pak jste ji odvedli. Odvedli do hotelu zpátky. To víte, a on nebyl jako nějaký naštvaný potom? No, tak věděl, že nemá šanci. Jo. No. Jak to věděl? No tak, protože ona tam měla kluka, s kterým jako chodila, takže... No takže pro vás to byl hezký večer, pro ní trochu nervák, ale dobře to dopadlo.
No tak no. Vy jste byl neobyčejně jaksi šťastný v těchto příležitostech i v rámci té dispozice fyziognomické, že jo? No tak vaší. Nemůžu si stěžovat opravdu, že by to nějak nešlo, nebo ano, tak, že by byl nějaký problém někdy. Jo, ne, že by bylo nějak. A vaši synové to mají po vás takhle? No tak já mám 4. No. Jeden byl na letišti, to je takový ten, to je pan Toflás, trošku promiň. Žena ho mě asi mě vynadá. Druhý je právník, který výborný tenista taky. A oba dva kluci, druhý byli muzikanti. Jeden Honza, ten muzikálový herec, a Tomáš, ten je v české filharmonii ve sboru. No, ale jsou po vás fyziognomický, myslím, taky jako mezouní takový? No tak každý má něco z maminek a něco se mně. A jak oni se koukají na limonádový jojo? No tak jak se koukají, no tak myslíte jako k tátovi? No nebo jak to berou, no tak na tu rodinu to mělo svůj dopad, že jo? Nebo i na ně, oni jsou děti limonádový jojo. No tak to víte, že se chlubí tím, někde přijdou. Říká, to je můj tatínek, že jo, tak to je jasný. Nebo někdy toho využijou, že jo. Chtějí, aby měli dobrý renomé, nebo aby někde si, takže si polepšili trošku. To je můj tatínek, že jo, tak to jsou takové věci, které jsou. No, to je i violista. Teď bych přišel s novejma za 1500 a dělal bych, že to jsou ty. A ještě violista, kdybyste byl, to je úplný riziko. Jako. A fakt to má tak jiný zvuk. Má to jiný zvuk. Hlavně housle jsou laděné od G struny a viola má navíc ještě C strunu, tuhle tu spodní. A je jak vlastně to, má navíc? No, jakoby dolů, hlouběji. Jo, hlouběji, a jinak má 4, že? Jinak má 4, no, jinak má 4. A vlastně je větší, že jo, housle je větší, jsou no, ona menší. Se to někdy, no to vypadá jako velký housle. No. On se to taky plete, tak lajkovi někdy člověk no, anebo, říká. No, anebo je to jako kytara po dietě, taky to může. Kytara po dietě. Pak tyhle ty kolíčky, no, ono to nedrží někdy, nebo drží občas, to? Občas to nedrží, jako když se to dlouho třeba nahřívá takhle na světlech, tak ono se to tak jako, anebo v kostele, když je velká zima, tak zase taky nechtějí se hýbat. No, to je strašně citlivý, furt něco řešíme. No ale tak vy, když máte před koncertem, tak si oblídnete ten prostor, jaký tam bude klima. No, ale teď přijdou lidi, že jo? No a změní a teď se to celý a dejchaj. Změní. Dejchaj. No. Ku podivu dejchaj. No a teďko vy s tím musíte teda počítat, jako nebo? Musím s tím počítat a když se to stane, tak je běžný, že v průběhu koncertu prostě přeladíte, nebo prostě dáme si signál, nebo někdy se stane i to, že třeba opravdu ta struna sjede během hraní. A... No a jak to je, prosím vás, když přijdete před lidi a třeba ten koncert je dlouhý, ta skladba třeba kousek zapomenete? No. Tak jako není to, takže by se to nemohlo stát, no. Ale musí mít, tak vy to určitě znáte, no. Když jste jako v nějaký hře, tak musíte mít záchytný body. No nemám je většinou. Nemáte většinou. Takže já to cvičím tak, abych třeba tu paměť, když to cvičím pořád dokola z paměti od začátku, tak pak začnu cvičit tu skladbu po kouskách od konce. Jo, abych si vyloženě, protože někdy naskočí takový autopilot, že prostě jedete paráda doma, všechno to jde a přijdete na koncert a je tam jako velký divení. Ano, to znám výborně. Jo. Takže ano. Já se takhle obelhávám vlastně tu paměť, takže vlastně si řeknu, tak a teď začnu z tohohle místa. Místa. Jo. No ale když tam máte orchestr za zády, tak no je to... No tam je orchestr, no. No právě, no. Ten dirigent si říká, Ježišmarja, kde ta ženská je, prostě... No a teďko třeba dirigent taky, může se vám stát, že vám jako, že si nerozumíte s tím dirigentem? Stává jo. Se to. Jo, jako máme zelené nervy, jo. No, anebo oni mají dost často představu, že jako oni budou určovat to, jak ta skladba vypadá. No, jak to přednesou. No a to jako nemá být, protože ten solista to nastuduje, teď to, ten nástroj nějak prostě chce odprezentovat, nějak mu to prostě si... A ten dirigent nám říká, ne, vy byste to měla hrát tak a tak a tak. A já vždycky říkám, no takhle já to zrovna necítím, no ale on je dirigent. On je dirigent, no. Tak já jsem to vymyslela tak, že na zkoušce ho jako poslouchám a na tom koncertě se jako otočím takhle k němu trošku bokem, zavřu oči a hraju si to posvím a on mě musí doprovodit. Jo, no. On nemůže nic, jo. No tak je vidět, že vy si poradíte. Jo. A prosím vás, s tím tancováním, tak vy jste chtěla tancovat, vás bavilo. No ale tak tam mi to přestalo bavit. Musela jste tomu to dát čas, že jo? A já jsem do toho pořád hrála, že jo? Takže já jsem vedle těch 4-5 hodin hraní musela teda 4 hodiny trénovat ten tanec, aby jsem úplně váhy. Tak... Ne, to věřím, to musí být ohromný zápřah. No. A dokonce... V den, kdy máte koncert, nemůžete takhle trénovat, ne? No, trénovala jsem, ale říkala jsem vždycky tomu tanečníkovi, nepojedu to naplno. Nemůžu to jíst naplno, musím si tu energii nechat na večer. Protože přeci jenom musíte to... A velký rozdíl je v tom, že vlastně ta
hudba klasická je velmi introvertní. Jo, tam ano, vlastně dáváte ten vnitřní prožitek a jde ven. Ale ten tanec je naopak, že jo? To je ta show, tam musíte přijít a mě tohle hrozně dělalo vlastně problém. Jo. Že jsem si uvědomila, že jsem vlastně introvert. No a tak vy jste tam teda tančili, no a oni poměrně brzo jste nějak skončili, že jo? A to bylo dobře. Ale ona porota vás hlavně vyřadila, ne? A oni nás trošku jako tam tak jako nenápadně. Vyhodili. A to nevadí. Nevadí, no tak ona je to taková zábava, že jo? A co tomu říkal partner? Partner si odech. On si vás vyho zvláštně popisujete? No on je takový, on je specifický, má specifický humor. Jo. Říkal, tak to máme konečně za sebou a budeme zase jako v klidu. Jo. No, ale že spí při tom Šostakovičovi, je rád. Tomu musí vyhovovat všechno to, co dělám. Ale on má vždycky za mě velkou trému, teda musím říct. Jako, že když je v publiku, tak no, mi se hraje perfektně, protože on je tak nervózní. Ne, to chápu. On si nedovede jako představit, že to třeba z paměti zvládnu, nebo no, to je mu větší zle než mě. Ne, to chápu, to je někdy hrozný pocit. Za toho druhého to bývá horší. Za toho druhého to bývá. Než za sebe. No, ale tak pro vás, třeba když hrajete v Česku a v Americe, je rozdíl v publiku? Je. Teď třeba jedu do Jižní Ameriky a tam jsou teda fantastický. V Chile jsem byla tak překvapená, že oni jako pro ně ta evropská muzika tak je... Mám sestru z Kolumbie, ráda to slyší určitě. No. Pro ně je ta hudba, oni si ji váží. Myslím si tady trošku v Evropě tou klasikou už jakoby, řekněme, přejezení. Chtěla jste říct nažraný asi. A tam prostě jsou velmi šťastní, když přijede prostě, když mají třeba interpreta české hudby a prostě zahraje českou skladbu někde včera, oni si toho váží. Jako cítíte, že to je atmosféra? A oni jsou takový srdeční a mají tu, jakoby jsou velmi muzikální, takže když jako jim kápnete do noty, jste temperamentní na pódiu a to takovým jsou úplně ne. No a vy jste docela temperamentní na pódiu, ne? Jsem. A neměla na violistu je to neobvyklé. No právě, jsem se chtěla zeptat, jestli vám někdo neřekl, že to je nepatřičný, nebo nevhodný, nebo... No, tak jako ze začátku jsem si musela trošku proklestit tu cestu, ale samozřejmě pro mě je rozhodující publikum. Chápu. Jako akademický názor je jedna věc a to, co se líbí, nebo jak získáte srdce publika, je druhá věc. No tak on právě často ten akademik... Protože někdy úplně se schlej, tak řekne, že se k tomu nehodí a že to znevažuje, že jo? Nebo že to... radši nebudu komentovat. Proč? Komentujte. Tak vy dneska nemáte zapotřebí to s někým konfrontovat, že jo? Ale u violy je to teda nezvyklý a ono vůbec je to problém. No a co třeba takový ty hvězdy, jako byla ta, jak se jmenovala? Vanessa Mae. No to je zajímavá věc, ten crossover si myslím, že je ke klasické muzice je hodnější třeba s jazzem. To je můj osobní názor. Jako s jazzem? S jazzem. Jo, jakoby tak já crossover... jsem šel s jazzem. Se udělalo špatně. Mě by to nevadilo, ale... Že muzika je dobrá s jazzem a hned jsem si říkal, i tam už jsou. Ne, s jazzem. Mně to přijde jakoby bližší, protože jakoby... Víc ty dva směry rozumí. Rozuměj, ano. Protože opravdu pro mě vzít klasickou hudbu a dát do toho tuc. Ty Vanese se to povedlo, je to zajímavá holka, ale jako samozřejmě dá se to udělat v různých verzích, v různých zemích, ale vždycky už to bude jenom kopie. Kopie, je prostě originál, je zajímavá. A vy tomu říkáte tuc? Čemu říkáte tuc? No, když vám jede vlastně pravidelný rytmus v nějakých basech a vlastně pořád, ano, ono to na člověka působí dobře, že vás to jakoby nabije, ale zkuste to poslouchat díl, že jo, tak vás to ubije. Ubije, no. No, to je pravda. No, ale ne, ale tak ona je řada oblastí té klasické hudby, která se tak různě popularizuje, tak viola to zatím nemá, housle to má a viola to nemá, ne? No nemá, no. Tak já musím říct, že třeba s těma jazzmenama mám celkem hezký vztahy v Čechách, takže už jsme něco spáchali, ale já si myslím, že ta popularizace je to na hraně, no. Je to, klasická hudba je obor, kterýmu rozumí prostě pár procent lidí a kdybychom se stavili na hlavu, tak to nezvýšíme, protože je to pro určitý okruh lidí a musí k tomu člověk dozrát, jakoby k tomu, aby rozuměl klasice. No ale tak dobře, ale dneska Archa třeba, žije z čeho? Z příspěvku od státu? My máme grant hlavního města, to je důležité. A tu druhou polovinu, to je přibližně polovina, tu druhou polovinu si my musíme pozhánět jinde. Naštěstí, jak už jsem říkal, máme nějaké to evropské renomé, takže máme evropské partnery a s těmi žádáme společně o evropské granty, takže my vlastně... Občas dostanete takový dostaneme, my máme teďka v současné době 3 evropské granty, které nám umožňují vlastně do Prahy dovážet soudobé
divadlo, které je na špici, které třeba patří k tomu, co jste říkal, tomu radikálnímu sociálnímu divadlu, protože to se nedělá jenom tady. Ale vy děláte i kapely nebo muzikanty, hudebníky, že jo? My nedbáme na hranice mezi žánry. Jo. To je důležité. Jo? My nedbáme na to, jestli je to divadlo, hudba nebo tanec, protože ono v tom současném světě zase to překrývá. No, nehrozí. Jo. No, tady byste mohla vystupovat taky. Jo? No, ale a není to teď, jak jste na tom vy, jestli vám neřeknou, tak to už nám stačilo, teď už jste to vybudoval, má to renomé, takže by přišel Jarda teďko. No, tak jo, ať přijde Jarda. Já jsem teda, upřímně řečeno, je to tak, že oni ti Jardové občas přijdou a říkají, hele, já bych to dovedl líp. No. A já mu řeknu, no tak dobře, tak pojďme si o tom povídat, jak bys to dělal, nebo co to všechno obnáší. A ten Jarda tak za půl hodiny, jako? Někdy už i za 20 minut řekne, hele, tak to ne. Ne? To ne. To no, no, ale vy to děláte společně s vaší paní, že jo? Ano. No a to musí být taky náročný, ne? To je náročné. To určitě. No ne, tak ona je vlastně ten umělecký, tady bych řekl, Tak my to máme tak, že prostě už těch 30 let... Nebojte se, řekněte to. No, já bych nedopadl potom, jak pan Fiala. Jo, ten dopad dobře ještě. Takhle, do dneška to měl dobrý, uvidíme po neděli. Právě, no. právě. Ne, ale ne, tak ne, ona je ne, ten umělecký tahoun, dá se říct, a vy máte víc na starosti, jak si, aby to bylo, ne? To je pravda, ale... My to neustále můžete diskutujeme, takže spíš se zeptejte našich dětí, protože to je to nejhorší. Jo. Pro ně je to nejhorší. Pro ně je to nejhorší. Proč? Oni to musí posuzovat? Oni to musí poslouchat. Jo, poslouchat. No. A vy máte takový někdy umělecký spory v rámci toho zanícení, co je toto pravý? Právě. No dobře, takže já bych mu nakrmil slepičky ráno. Kolik jich asi je pár? Asi, já myslím, že takových 500. 500 slepiček? No. Čiž to je celý dopoledne krmení, ne? No tak to... A tak to jsou kýble, zrní. To jsou kýble, jo, to se tam zase... Ne, to jo, zase tak dobře, takže nakrmím 500 slepiček. No a potom pak většinou je trénink, kterému on trénink? Říká... Pak je odpočinek, ne, po krmení. Ne, pak... Buď dostanete tu snídaní, nebo ne, to je takový... Jo, tak je, to si uvidí. Po té snídaňové pauze je teda ten trénink, kterému on říká MB, tedy... Muscles and bones, tedy svaly a kosti. No. A ten je, to se skáče různě se běhá po prostoru. Jak dlouho? Asi 2 hodiny. 2 hodiny po tom krmení 500 slepic? 2 hodiny. A to třeba snídaní nedostanu, protože zatím tělo není ready? Ještě navíc v ostrým slunci. V ostrým slunci. A vy jste to dělal? Já jsem byl ale mladší. Jo. Já jsem byl hodně mladší. No a dobře, čili když přežiju dopoledne, co mě čeká odpoledne? Když tak ta hrst rýže na oběd, zase s nějakým... Pokud je to připraveno. S nějakou zeleninou. No to teda a jako... potom se jde na to rýžové pole. Ježiš, potom, co sem je rýži, půjdu ještě na rýžové. A potom rýžovým poli potom jsou většinou takový... cvičení, které jsou hodně takovou, jako řekněme, na imaginaci, nebo na... To blouzním, to bych měl, no, ne, to bych blouznil hlady a vysílením. V podstatě na spolupráci třeba těch tanečních partnerů. Jakých partnerů? Tam prostě ta je skupina lidí, to nejste sám samozřejmě tam. Tam je, všechno tam je holky a tančíme. Tam jsou jako i tanečnice, ano. A tak to zase takový tábor, docela, že večer to může být docela... Pan Fiala možná taky ocení. Z celého světa tanečnice. No, Fiala. Tam by měl... No, ale není to ten komfort, co jste měl vy tady. To... Od rána krmíte zvířata, abyste večer seděl s holkama u rejže, takže to jako... to vaše je takový evropský, já jsem spíš pro to evropský divadlo, ale... To je zajímavý, čili
A můžu třeba se stát, že dva dny nedostanu najíst? A že bych šel řekl Tanako, prosím tě, jak se rád najet teda? Ale tak on zase takový krutěz není. Není, takže kdybych řekl, tak to. No a večer se teda klábosí takhle, jako co bylo? A večer většinou už na to klábosení není síla. Jo, člověk je vlastně grogy. To je. Ale to mlčení, taky... je, to mlčení, upřímně řečeno, je taky součástí té, toho zážitku a toho, té přípravy, protože někdy se hodí to mlčení. No to jo, no ale třeba když jste tam, já nevím, 14 dní, 3 neděle, tak pak když jste přijel, cítil jste jako nějak? No cítil, no ale no. Na druhou stranu to je nezdělitelné. On třeba Vladimír Javorský, tam byl taky herec Národního divadla, který byl v našem představení, které tady se produkovalo v Arše, který Tanaka choreografoval, režíroval a pak se odjelo do Japonska a tam dva měsíce se pracovalo zase na japonské verzi, a která se potom odehrála v Japonsku, v Tokiu. A když se Vladík vrátil, tak já jsem říkal, Vladíku, tak co kolegové v Národním, co říkali, když se vrátil z Japonska? A Vladík mi říká, a ty si myslíš, že jsem jim to vůbec mohl říct? No to nejde, to věřím. To nejde. Počkejte, a on je ženatý, Tanaka? Je? Je, jo. A jak oni to tam mají v Japonsku? Oni to tak normálně jako tady, my, žení jo. Se mají, no já myslím, mají že nemají partnery, nějak... nebo ne, jako mnohoženství, nebo nemyslím tak. Nemyslím mnohoženství, ale takový jako... Ne. Toto ne, to oni má... Tři děti. No nebo se tak klanějí, protože ty gejši a tohle. Jo, tak se, no. Je, co je teda... To třeba není manželka a chová se výborně kolikrát. No, ne, tak jako když jste ve společnosti v Japonsku, tak těžko poznáte, kdo ke komu patří. Jo, oni jsou takový jako velmi odměření. Oni mají takový, ale potom zase dovedou být strašně divocí, jo, ti Japonci, ale mají, prostě mají takový dvě polohy. No a poznal jste třeba gejšu? Ne, já jsem byl jenom na tom poli. Jo, vy jste. Vy jste dřel. A vy jste opravdu, to jste si neudělali výlet jako na tradiční japonský nějaký turistický atrakce a poznat právě ne, život? Na to nebylo. Jo, na to ne, jo. Čili k němu do tábora a... No na farmu. Na farmu. A zpátky. Zase zpátky do Tokia. A on takhle na té farmě sám takhle dře pořád taky? On tam žije, dře a potom odjede a třeba hraje, teďka se s něj stala hollywoodská hvězda, jo? On hraje v hollywoodských filmech s Keanu Reevesem a já nevím, to oni jsou, protože jako prakticky každý rok natočí nějaký film.